Ještě před začátkem videa bych vás chtěla upozornit, že mám konečně nové náramky. Odkaz najdete v popisku videa. Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska zase u Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady jar. Kdo viděl Mordra, tak jste byli obeznámeni, že vlastně se mi to posralo, když to tak řeknu, prostě nahrávání předtím, takže se mi to smazalo. Maki je sprostá. Dobře. A jdem to točit znova. Vlastně jsme si dali keskou pauzičku, takže to jdem točit. Minule se nám to strašně povedlo, byli jsme až na konci, takže je to strašná škoda. Jinak já jdu nakupovat ven doma, mám 3,5 tisíce džemů. Ok. A já jsem 3600 mám já. Oh, mám spajky, mám konečně něco jiného než metal seed. Už mám 3 metaly seedy a právě v minulém díle, tak jsem si je tam postavila všechny. A když se mi rozbil jeden, tak jsem si přesedla na druhý a když se mi rozbil další, tak jsem si přesedla na další. Je, já jsem dostal platinum. Jo, tam ještě nejsem. Takže já můžu už otvírat tu 20. No, já ještě ne. Tak ještě jedno. Protože Venda si pořídil vlastně tuhle tu turetu, co je tady ta modrá. Rubber. Je teda za ty. Mám bombu. Dobře, jsou za Robuxy, která je fakt drahá, ale Venda si to chtěl pořídit a samozřejmě ona všechno ničí, když jedem, takže jsme to proto jsme to taky udělali, ale dostávají víc XPček než já. Jo, takže to se mi prostě líbí. Pozoru. Jinak já to tady nějak... Jako co si budem, tak to má být, že jo? Cože? No tak to má být, ne? Ne, žádný takový. Jak jako, že ne? Tak Venda zatím... Já mám celkem ještě to věci, jakože drahý, teda ty, co vydrží dlouho. Ok. Takže si tohle znič. Promiň, že jsem hnusná. Já jen koukám, že to platinum, kde je toto platinum? Nevím, ale ráda bych si tam postavila to svoje. A co chceš? Dej pryč tohle žlutý. A nebo nechceš pokračovat v tom, co jsme dělali minule? No, to já bych ráda, ale jako chtěla bych dát doprostřed to nejvíc silný. Jasně. Proto říkám, dej to pryč. Teď jsem loadnul to, co jsme měli minule. Víš? Dobře. Až na to, že se ne... Ono jo, ty si ji musíš opravit. Já to koukám. To je zajímavý. Ačkej, tak to bude trošku pipačka, já jo. Já vím proč, protože já jsem uložil tu mojí jakoby verzi, ale ne, ty jsi neuložila tu svoji. Jo, jasný, tak já tam nemám bloky. No takže, dobře. No uděláme to jednoduše, uděláme to si znova. Dobře, tak pak ji uložím i já, jo, to jsme nevěděli, jo. Jo. To jsme nevěděli. Je. Uložíme si to a potom nechtěla. V podstatě to můžeme jenom načíst a můžeme jet, jo. Jo. Jinak vysvětlím, jak jsme to vlastně stavili. My jsme vlastně s Vendou stavěli klasika náš čtverec a pak jsme to dělali vlastně stále do čtverce, ale udělali jsme tam takový jakože plot, cik-cak, no prostě to uvidíte, jo. Vypadá to celkem zajímavě. Hele, tohoto slečko dávám taky platinum. Oh, já ještě mám goldáček. A dokonce mám i jakože gumu, koukej, to je guma. To je divný. Máš vejkačka. A nevím, co mám dělat s bombou. Ale počkej, já sem dám glowstone, ať vidíme, jo. Glowstone? No jasný, prostě světlo, ne? Jako jo. Ještě mám uranium, jako jestli chceš. Já ho mám taky habaděj, no, 21 dokonce. Ale tak jo, uděláme to, no zatím prostě stav. A pak se nějak zasekneme a budeme pak... Jo, obsidian mám. Mám i goldáček, mám už jich 12. Tak já jsem dostala 4 další. To je šílený. Že jo. Takový žlutý rámeček děláme. Jo. Copper, metal, plastik. Dobře, zatím sem dám, jo, přesně foam, ten taky dávám. Mám už stavět teda to naše? Možná asi jo. Já bych to udělal tady na tom, co je na to žlutý, víš co, jako. No. Chceš jenom to žlutý zatím a pak to budu dělat cik-cak? No, pak až. Dobře, tak já to budu zatím zvětšovat, jo? Ok. Tak jo, klasika máme jednu takhle, jakože jednu a pak cik-cak. Je to celkem fajn, nebo aspoň předtím nám to přišlo fajn a bylo to prostě... Celkem se nám to vyplatilo. Vlastně to bylo fajn a ticho. Dobře, a vlastně minule jsem se ptala, co jste neslyšeli ani neviděli, že vlastně s náma tam jezdili dva kluci, kteří měli
kteří měli, jako by se dělali loď do výšky, když to řeknu, jako platforma, slow platforma. Tak jaký je v tom, jako jestli to je výhodnější, nebo jaký je v tom rozdíl? To by mě nějaký pát celkem zajímalo, no. Ti dám ještě dřevo. Já jsem jako tady dal ten jo. Plast. Já ten mám zvláštní. Taky, no. To je dobrý. Jo, já sem dám ještě, jo, takhle ti dám uranium. Tak jaký, napište mi ještě do komentářů, jaký je v tom rozdíl, co je výhodnější, protože vsadím se, že tady někteří jsou, kteří jsou prostě magoři do toho a mají toho fakt hodně. To teda, no my to fakt jako nejsme, ale už se dostáváme taky do té fáze pomalu. Že máme hodně bloků, viď? Jo, už to nemáme kam dávat, ještě mám dřevo, kam s tím dřevem mám mít? Já nevím, ale kazíš mi tady jako mojí, co? Stavbu. Že ty to dáváš, jak se ti chce. Já to měla hezky jako jeden. No tak nic. Díky, to úplně jedno, Maki. Co? Nic. Já to viděl, že jste měla nějaký ksicht, viď? Jo. Já dělám ještě nějakou další teda jako zase zónu. Wow. Vidím na tom. Jo. Ať se to trošku jako ještě zvětšuje. Ano. Ještě mám 43 toho bílého plastiku. Tak to naházej všude možně. No jasný, když to dělám. Ať máme hezkou takhle obranu, víš co? Klidu. Obraná linie. Dobře. Je potřeba. Dobře. Co s tou bombou? Koukej, bomba. No tak třeba tam jdej. A nebo dopředu. Ať třeba to zničí něco vepředu. Ale jenom doufám, že ta bomba to nezničí prostě jakože nám. Dobře. To by bylo docela jako blbý, neříkej, že ne? Ne, to si myslím si, že nebude, že to bude prostě ničit někde jinde. A pak. Sakra! No. Já dám ty spajky. Jo, ty mám taky. Ty mám taky. Plastáček. Sem dáme. Tak, ještě obsidianový. Z druhé strany. A už nemám. Už nemáš, jo. Jo, hele, metal seed. Hezky do prostředka. Hned do prostředka. Ale já mám taky fence, teď ji dám taky. A počkej, a do prostředka mi dáme turetu. Jo, tu si tam hlavně dej. A jo, když tak připomínka, kdo nemá turetu, nebo si ji hodlá koupit, tak ji nedávejte blok vejš, to jsme taky zkusili, ale jak tam je vlastně ta mapa, kde všechno, jak tam spadne vlastně ten panelák, jo. Tak tam se vám to rozbije, tam potřebujete jenom blok, prostě jeden blok. Přesně tak. Tak, a já už mám rozděláno všechno. Já ještě ne. Ještě bych tam mohl dát nějaký, no, ten seed další, kdyby náhodou. Nevadí, mě tady chybí, jo, tady mám taky ty spajky. A jak se ti otočily ty spajky? Erkem. Jo. Má R-kem, to tam prostě krásně můžeš otočit. To jsem nevěděla, že se to otáčí R-kem. Takže tak. Jo. Yeah. Tak to ještě zničíme. Dáš se čítat dvojku a jo. Dobrý. Tak jo, a já už mám, jo, tady máme jeden a tady máme tři. Takže já si jdu sednout. To je můj. Jo, taky jsi tam dal víc. Já si jdu sednout sem. Pak dám ještě jeden sem. Pak dám jeden sem a jeden dám ještě třeba... Ne, kolik těch sedadel máš? Hodně. A... Barely. No už jdu na to, počkej. Ještě si musím vyskočit, počkej. Sem dám jeden. Čemu je ta raketa? No to je barel. Jo a jo. Dobrý, tak dej safe. Počkej. Dobrý, asi mám vše. Dobře, kdeže je safe? Na jedničku, nahoře. Já jsem slepá. Nahoře máš safe lomeno load. Jo, Maki. Už to vidím. Slepoun. A no a dej to na slot jedna, dej safe. No a dala jsem safe, má se mi tam něco ukázat nebo ne? Já tam mám napsáno, že 240 bloků, ty máš kolik tam? Mám tam nula furt. No musíš dát teda safe. Ha, 261. No, sláva. Tak jo, jedej! Budu doufat, že se to uložilo. Jo, mělo by. A pak. Raketa! Jako jo, nedivil bych se. Cože? Tak uvidíme. Já jsem si akorát dělala fotku, ale budu mít tam tomu
Teďko můžeš si dělat fotku. Teďka si dělám fotku. Vidíte, jak prostě tu reta všechno ničí, je to úplně hustý, vám to oddálím, jak to vidíte, vypadá to fakt kruto přísně. A právě je úplně super, když tam máte tu řeku s těma bombama, tak je to fakt hodně dobrý. Právě, že ta tu reta to všechno za vás ničí. Jo, jo, jo. Nemusíte se o nic starat. Přesně tak, já konečně budu stavat zase jako víc penízků a tak, sice jako už je nepotřebuju, jo. Nebo jako jo, furt se hoděj. Hoděj se určitě. No určo, ale tak furt mě nedoženu, že jo. Což je jako bídné prostě. To jako v expech maximálně, ale v těch penízkách můžeš. No v penízkách určo, no v těch expech bohužel ne. Takže prostě pojedeme v klídku. A uvidíme, kam dojedem. Bylo by super, kdybychom hned takhle na poprvé to dali až vlastně do konce. Vážně, tady má někdo level 259? Jo. Teď jsem ti to vyfotil, protože to je hezký, takový hezký tmavý. To je Magor? Asi jo. No, jako asi ho to velmi baví. Asi určitě. Jinak strašně jsme se tam divili, nevím, kdo teda už byl daleko, ale tak vám to jako řeknu, co je vlastně ještě dál. Tak nás tam strašně překvapil ten vodopád, co tam je, že spadnete a jako... Ale proč jim to spoiluješ? No tak stejně tam sem dojedem. Když to máš dělat překvapenou. No dobře, no tak já už budu mlčet. Tak. Uvidíte, no fakt jsme tam našli jako hodně nových lokací. Jo, je úplně si... Vážně? Tak aspoň nás pošoupnu. Jako lepší by bylo spíš to, kdyby šel on jako první kvůli té lodi, co? Jo. Jo, tam se bude dřív než my. Ale s tím minulo jsme tam strašně závodili vždycky s jednou tou lodí, jak proto se ptám, co je lepší, jestli to mít takhle jako vyvýšený. Mě by hlavně zajímalo, co to jako sakra. Zničil ti to bar. Ne. A my jsme si vždycky mysleli, že prostě oni pojedou dřív, takže dostane vlastně ta loď dřív. Ale vždycky jsme je předehnali. V tom posledním, takže to bylo pana prčeho. A tak třeba teď konečně by to mohlo být. A nebo se nám ta loď tam ukáže znova. Ne, že ne, ale ona, ta loď je jako docela jako už daleko. No právě, proto říkám, že se nám to asi ukáže znova. Právě. No nevadí. Já už za chvilku, nebo za 300 expů budu mít 19 teprve. A ty už máš 21. Jo. Já budu brečet lidi. Hrozný. Ale... No co? Hele, teďko. No jasně. Je tam, no. Tak nevadí. To bylo úplně jasný, no. Doufám, že nám to nezničí. Zvlášť tu turetu. No právě, protože my minule jsme ji tam takhle dali hezky doprostřed. Ne, a dobrý, tenhle dobrý, ten... Dobrý. Tenhle ten jeden, prostě nevím, co to je. Hlaveň. Ano, ale já chci jenom tu jednu tu. No, chápeme se? Tak nám ji zničila. Takže jsme nedojeli tak daleko jako u Wendy právě. To bylo zrovna u Wendy vlastně, jo. Myslím, že sakra. Ve videjku, takže to bylo bídné. Hrůza děs to bylo. Jasný. Tak ne, za tu 19 budu mít až za dlouho. Kolik máš ještě expu? Chybí. Ono to jde strašně pomalu, protože moje bloky nestíhají do toho narážet. Jo, 16, 12, 8. 12. Já mám 0, 1, 0, 0. Takže tam se asi dostanu do té 20 hodně za dlouho. Možná bys si nemusel někdy dát, že jo? A proč? A já si dám takhle okolo jenom já svoje bloky. Jo, jasně, abys to získával hlavně ty, že? No jasně. A nebo to prostě budu hrát jako za kamerou. Jo, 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 tak. Ale na to jsem dost líná. Máme tady dobrý stíhlato. To jsou mini zrovna. Ano, mini. A tady nám to celkem z jedné strany už jako zničilo. To bylo, myslím, že teda ten... To byla ta zadní, která moc nebyla, není moc obrněná. Nebo z mý strany. No, ale to proč bylo... je to z mý strany? To bylo hlavně... To už by nemělo. To bylo hlavně... ten je řáb. Jo. Pravda. No dobrý, aspoň zatím barele, to nejsou barele, nevím. Barele? No prostě nám to aspoň neníčí. Jo, ale dobrý, kyselina podělaná. To byla bomba tamhle. Jo, to byla bomba. Zatím v pohodě. Jo. Nás to zatím taky nešáhlo, mě by to možná mohlo ustřihnout lasy, že jo? Kéž by.
Ne, já už nemám tu. Oh. Jednu. Dobrý jsme, ale oba dva máme 3-3. No, zrovna jsem chtěl říct, že máme na stejno, takže brečet nemusíš. Mm, právě to mě jedině zahřeje u srdíčka, víš. Ty zmetku. Ok. Tak jo, teďka vlastně spadne tenhle barák. To už známe úplně krásně. Ano, ano. Proto nedávejte tu tude tu, vejš. Přesně tak. Proto mi přijde i nepraktický stavět ty lodi do vejšky. Bum. Když vlastně tady... Jako je to pravda, no. Je to takový naprd. Nevím. Asi na to ani nepřijdu. No, uvidíme. No, já si myslím, že za chviličku teďko bude nějaký ten ještě tak kejvka nějaká. No jasný, nějaká. Ale vypadá to jako 3 bloky, to přežije. Ha, to je znovu ta kejvka. Jo, jo, tohle je strašně hezký, jak to tady svítí modře. A zároveň, když máte tyhle ty diamantové barely, tak vypadá fakt moc hezky. Jinak, Window, vypadá no. To, že si tam pak můžeme dělat, vlastně ne, my nemůžeme. Když jsme byli opíďu menší, tak bychom si tam mohli dělat i ještě patro pod náma, jenže to už by nás sejmula. Jo, tam jde o to, že kdyby jsme si udělali patro pod náma, tak to patro by bylo jako první, jako víš, chápeme se. No jasný. A tak už by jsme byli 2 placky. Jo. Takže bída. No jinak já už doufám, že už nám toho chybí jako jenom trochu. Co tam chybí? Bouřka tam chybí. Pak ten vodopád. Jo, teď je elektřina. Elektřinu. Já se začínám bát, že se možná přesednu. Myslíš jo? No tak já sedím zrovna jako úplně na straně, víš, kde prostě už nejsou bloky. Chápu. Jsem v pohodě. Jo, teď už mě už to nezasáhne, takže já jsem v pohodě. Hlavně, aby jsme teďko přežili i tu bouřku, ale no. Jo, tam jsou vlastně pak ještě blesky. Já jsem zapomněla. Nevadíme. Už máme celkem jako rozkramařenou oproti tomu minulýmu. No právě. Teďka jsme to moc nevychytali. A to jsme měli ještě víc bloků. To musíme doufat. A dobrý. Aspoň máme další kolo za sebou. Teď ta bude... moje strana, tyjo, chudínka. Teď budou toxický stromy. Ty máš už jenom jednu. No. Jeden barel. Jo, teďka tady máme stromy. Taková jako boží, no. Ale furt nechápu, jakože když spadají, tak jako jestli ti to ničej nebo neníčej. Některý bloky se prostě ničej, já to tady vidím, ale nevím jako proč zrovna některý, jako jestli se spíš dotkneš toho stromu. No to taky, no. Tak nevím, no. Nevím prostě, když to padá, tak nevím, jestli to teda taky ničí nebo ne. Právě. Ale už mi chybí jenom 100 XPček do 19. Díky tomuhle tomu. Já mám 22. Chceš něco, abych po tobě chodila? Je tu je ta není. Ne, jedna by spadla, jo. Spadla mi moje, tak jo. Tady letíme, mám letíme maky. Dobře. Možná jsem ráda, že jsem si přesedla. No, asi tak, buď ráda. Ne, pode mě už taky, pode mnou taky není blok. Teď máme tu bouřku. Pode mnou nejsou bloky, Vašku. No, já mám takový jeden, že to tentokrát nedáme. Ne, teďka to určitě nedáme. Maki! Jsem mrtvá. Hold, dneska nám to prostě nějak nevyšlo. Nevadím. Počkej, já ještě furt jedu. Neříkej mi, že ty to dojedeš. No počkej, nechci říkat, ale já jedu na jednom bloku. Jo, teď jsem umřel. Jo, dobrý, už jsem se lekla. Cože? Máš říct chudáčku? Ale jsem 19. Lidi, tady to ukončíme. Bohužel zase ta dobrá výhra, že jo, jste ji zase neviděli, to úplně na prd. Ale pokusíme se o ní určitě v dalším videjku, asi u Vendy typuju. A uvidíme se dalšího videjka, takže se mějte krásně. A napište nám teda do komentářů, co se týče těch lodí, která je lepší. Takže se mějte krásně a čus. Čus.